Rozlousknout, jakými pravidly se řídí příroda, se lidé snaží od počátku věků. Všechny možné chytré hlavy, včetně Archimeda, Ptolemaia, Galilea, Keplera nebo Koperníka, hledali, proč se věci pohybují tak, jak se pohybují. Bude dobré vědět, co říká první Newtonův pohybový zákon a proč to trvalo tak dlouho, než na něj lidstvo přišlo. Po lopatě. Těleso zůstává v klidu nebo v rovnoměrném přímočarém pohybu, dokud není nuceno vnějšími silami tento stav změnit. Jednoduché, co? Tak jak to, že na to nepřišli už ve starém Řecku nebo Egyptě, kde bylo tolik chytrých lidí? Aristoteles například tvrdil něco dost jiného než Newton. Říkal, že všechno se nakonec zastaví, když tomu nebudeme dodávat energii. Tak se pojďme podívat na pár příkladů. Nejprve na to těleso v klidu. Představme si třeba kámen v trávě. Můžeme na něj koukat celý den a nepohne se. Takže se shodneme, že když je těleso v klidu, tak zůstává v klidu. Dokud tedy do něj někdo třeba nekopne. Ten kopanec je ale ona vnější síla, takže ta část, která říká těleso zůstává v klidu, evidentně platí. Jenže ta část s rovnoměrným přímočarým pohybem už vyžaduje trošku fištróna. I když do takového šutru kopne sám nakčoris, tak jej sice vyvede z klidu, ale kámen se pak pohybuje křivě a pak se ještě sám zastaví. Tak jaký rovnoměrný přímočarý pohyb, přátelé? V našem běžném lidském prostředí jsme totiž obklopeni vnějšími silami a odmyslet si je vyžaduje zjevně více představivosti, než si uměl antický člověk představit. U jakéhokoliv příkladu v našem okolí to vypadá, že abychom něco udrželi v pohybu, musíme na to působit silou. Musíme do toho šťouchat, strkat, foukat na to, šlapat na pedál nebo do pedálu, zapřáhnout koně a nebo otroka. Tak se tedy tomu Aristotelovi nedivme. Jenže pak se kouknete do vesmíru a tam se zdánlivě všechno hýbe tak nějak samo od sebe. Newton se nechtěl smířit s tím, že by tamhle platila jiná pravidla než tady. Chtěl najít takové pravidlo, které vysvětlí obojí. Došlo mu totiž, že při posouvání předmětu po stole je obvykle nemusíme brzdit, protože je za nás zabrzdí tření předmětu o stůl. Když hodíme kamenem, tak nepoletí přímo, protože na něj působí směrem dolů zemská tíže a proti směru jeho pohybu odpor vzduchu. A čím by bylo méně tření odporu vzduchu a tíže, tím méně zakřivená bude trajektorie tělesa. A když tyto vlivy zmizí úplně, konečně dojdeme k rovnoměrnému přímočarému pohybu. Velice malé tření má například brusle nebo puk na ledové ploše. Newton byl Angličan a shodou okolností se za jeho života zrovna v Anglii rodil předchůdce hokeje. Dovolte mi takovou spekulaci. Co když na Newtona nespadlo jablko, ale dostal pukem? Téměř všechny tyto síly můžeme alespoň částečně zanedbat, přesuneme-li se někam do kosmu. Například v modulu Kibo na ISS, kde je poměrně dost volného prostoru, se nechal astronaut kolegou umístit daleko od všech stěn a madel a koukněte, jak měl co dělat, aby se nějakým způsobem z té šlamastiky dostal. A co taková sonda Voyager 1, která míří směrem pryč ze sluneční soustavy, už nemá na své palubě žádné palivo? A stejně se pohybuje rychlostí 17 km za sekundu a téměř dokonale rovně pryč od slunce. Jediná výraznější síla, která jej zpomaluje, je právě gravitace slunce a ta je v té vzdálenosti, v jaké se Voyager nachází, už naprosto nepatrná. No ale zpět na Zemi k něčemu praktičtějšímu. Ukažme si příklad z okolí, kde je potřeba na první Newtonův zákon obzvláště pamatovat. Takový brzdící automobil. Zatímco brzdí, tak všechno, co se veze s ním, by rádo pokračovalo stejným směrem a stejnou rychlostí. Třeba nápoje a tekutiny by v čerstvě zabržděném autě rádi pokračovaly rovně. Já se na to vypadl. A tak chytří lidé vynalezli kelímky s víčkem. Proto nám hrozí, že hlavou prorazíte čelní sklo a tak chytří lidé vynalezli bezpečnostní pásy a airbagy.
A proto se také může stát, že nezabezpečený náklad nebo sníh na střeše auta spadne přímo před auto. A tak chytří lidé vynalezli gumicuky a košťátka. A to byl první Newtonův zákon. Samozřejmě v jednom z dalších dílů bude druhý Newtonův zákon a třetí Newtonův zákon a dostaneme se určitě i k Newtonovu gravitačnímu zákonu. Pro ty z vás, které baví fyzika, přijďte k nám studovat fyziku na Slezskou univerzitu v Opavě. A koho z vás ta fyzika zas tak moc nebaví, přijďte k nám studovat třeba italštinu. Děkuji vám za pozornost a děkuji Slezské univerzitě v Opavě a oboru multimediální techniky za jejich podporu. Přeji vám příjemný den. Čau, takže dneska mám bonus zase já. Já jsem vám chtěl jenom ukázat jednu takovou drobnost tady. Dále. Jiříku, musíme to smazat. Já jsem našel místo, kde to neplatí. První Newtonův zákon, to znamená, že jelikož ten fyzikální zákon nemá obecnou platnost, tak jako bychom akorát mátli ty lidi. Neplatí v Hollywoodu, když se podíváš třeba na Star Wars, letí raketka vesmírem, že jo, má zaplý motor, letí, nezrychluje, ale to je otázka druhého Newtonova zákona, ale ve chvíli, kdy ten motor vypne, nepůsobí ani žádná síla, ono se zastaví, nezůstane v tom rovnoměrném přímočarém pohybu. To samé, samozřejmě, třeba v kreslených filmech, když běží postavička někde třeba po skalách a přeběhne přes okraj té skály, tak zůstane viset ve vzduchu. Opět poruší první i druhý Newtonův zákon. První Newtonův zákon poruší tím, že se zastaví ve v tom vzduchu. Druhý Newtonův zákon poruší tím, že zrychlení, které je směrem dolů, na ní v chvilku neplatí. Teprve ve chvíli, když si to uvědomí, tak spadne. Takže tohle to mažem, to nesmí ven. Nemůžeme dopustit, aby se lidi dozvěděli nějaký zákon, který vlastně neplatí všude. To by bylo elitářské. Jdu.